České Budějovice porazili Zlín 3-0 na sety. Ten výsledek vypadá na první pohled docela jednoznačně, ale úplně lehké to nebylo. Byla podle vás klíčová a nejdramatičtější ta první koncovka? Za mě určitě, podle mě jsme zase výborně začali, vedli jsme, já nevím, o 5-6 bodů a pak... 7-1. 7-1 dokonce, takže o 6 bodů. A zase z ničeho nic, prostě uděláme z vlastní chyby a to podle mě jako... Bylo to stejné jak v Praze, tak tady, ale naštěstí tady jsme tu první koncovku uhráli a díky tomu jsme podle mě vyhráli celý zápas a tak a bylo. České Budějovice hrají bez tří docela důležitých hráčů, bez libera Krištofa, bez nahrávače Girauda a také bez blokaře Sedláčka. Projevuje se to v týmu? Já si myslím si, že každý má šanci teďka se ukázat, chytit to za pačesy a musíme bojovat tak nebo tak. Zlín neuhrál v Českých Budějovicích ani jeden set, ale je ten tým silnější, než byl v loňské sezóně? Určitě je, protože se spousty klukama jsem hrál v Brně, takže jsem se na tenhle zápas hodně těšil a myslím si, že to ještě víc rozjedou a budou nepříjemný a budou kousat. Jasnou nahrávačskou jedničkou při Giraudově absenci je Ondřej Piskáček. Ta záložní varianta nejste právě vy? Ne, já si myslím si, že ne, to spíš René Dvořák. Zápas skončil vlastně vaší zásluhou, dvěma výbornými servisy, to už byly všechny zábrany pryč? Já si myslím, že určitě potřebujeme se, každý se potřebuje z nás dostat do servisu a když to skončí takhle, tak si zaplatím pádě do píny a nevadí mi to. Těší vás tahle ta výhra o to víc, že jeho stroj má několik nemocných hráčů? Samozřejmě, každá výhra těší a tahle obzvlášť, protože nejsme úplně v dobrém rozpoložení. Táhnout mužstvo musí mladí hráči a nemáme moc možností na střídání na určitých postech, takže velmi mě to těší. Byl to nervózní začátek, který jsme zaplať pánbu zvládli a pak už to bylo mnohem lepší. Potvrdilo se, že Zlín bude letos v extralize silnější, než byl v té předchozí? Já si osobně myslím a podle prvních třech zápasů, který jsem viděl na videu, tak určitě. Jsou tam zkušení playeři z Brna, je tam Čechmánek, který tam zůstal, prostě ten manšaft je zkušenější a očekával jsem od něj dneska větší nebo lepší volejbal. České Budějovice jsou doma 100%, bez ztráty se tu venku se tolik nedaří, v čem to je? A tak za prvý jsme odehráli tři zápasy a byli jsme v Praze. A ten zápas v Praze jsme fakticky vůbec nezvládli, takže to se uvidí až za pár zápasů. Určitě je to o tom, že v domácím prostředí ty mladší hráči prostě tam, kde trénují, tak podávají svoje maxima, tam, kde netrénují v cizí hale, prostě neoplývají takovou sebedůvěrou ve vlastní výkon asi a možná jim to trošku vadí. A fanoušci se na to určitě budou ptát, jaký je časový horizont návratu důležitých hráčů do sestavy? To je velmi těžký říct. Ohledně Matyase Girauda vidíme, jestli bude stačit ještě týden nebo 14 dní. To všechno je to v rukách doktorů, co řeknou. On se musí perfektně doléčit, protože to zranění, pokud se nedoléčí, tak by se mohlo obnovovat, což nechceme určitě. A co se týče Olivera Sedláčka, tak tam je to složitější, tam je vyhřezlá plotínka a tam uvidíme, jak rychle bude schopen cvičením a nějakou další léčbou se dostat zpátky. Je to všechno v rukách doktorů.